Dobrý den. Jsem ráda, že jste tady. Skupina Batuka hraje západoafrické rytmy a tančí západoafrický tanec. Ale abyste nebyli ohlušeni jenom bubnováním, tak jsem si pro vás připravila skladbu na velmi pěkný nástroj, který se jmenuje Sandram, a tím bych si dovolila uvést náš koncert. Je.
Yo, ça va vous aider. Demain, on top. Papa, il nous barra. Thank you.
Tak, aby si vaše uši odpočinuly, tak zase jedna jemná skladba. Líbí se vám tohle, ten sandram? OK. Tak. Zahraji a zaspívám. Thank you.
jenom nahoru, dolů, vpravo, vlevo. Thank you.